Dobrý středeční večer, vážení přátelé. Vzhledem k tomu, že pan Harabín neměl čas jindy nežli v pondělí a já jsem chtěl pana Harabína k nám do rádia právě kvůli tomu, abyste slyšeli názory člověka, horkého kandidáta na prezidenta, který má názory tak odlišné od jejich prezidenta Pavla a názory tak odlišné od našeho premiéra ukrajinského Fialy. Tak proto ten pořad nad dopisy posluchačů ne v pondělí, ale ve středu. Tak teď ještě pár reakcí, které jste psali na vysílání od pondělka. Především na včerejší vysílání s Tomem Okamurou jste mi teď, jak tady koukám, psali i do mailu, proč pan Okamura na otázky odpovídá tak ze široka, když se těch otázek potom odpoví málo. Každý politik má svůj styl. Jsou politici, kteří, anebo i naši hosté, významní lidé, všechno, kteří odpovídají krátce, stručně a jasně. A pak jsou lidé, kteří si vystačí s jednou, dvěma otázkami v podstatě celou hodinu. Není pořadu, abych Tomia neupozorňoval, že těch dotazů bude hodně. Já jsem se dneska díval, celkem přišlo 24 SMSek, odpověděli jsme jich asi 5. Můžu to říkat pokaždé, nedá se nic dělat. Tady gestikuluji, aby už toho nechal, toho povídání. On to nedokáže, on musí povídat pořád dál a dál, ale to je Tomio. Takže proto odpovídá na tak malý počet otázek. Včera se tady moc nevolalo do toho pořadu. Volal nám nějaké jedno číslo, nám volalo za 2 minuty nebo 3 minuty 10, to znamená před koncem pořadu. A tak se nemůžou divit ti lidé, když měli na to celou dobu 3/4 hodiny a potom volá posluchač, který tam volal, já nevím, kdo to byl, 3 minuty před koncem pořadu, no takže ho nevemu, to je celkem logické. Protože to by se ten pořad natáhl o půl hodiny díl. A vzhledem k tomu, že na nás čekají další studia s dalšími pořady, tak to není možné. Proto říkám, prosím vás, jestliže chcete volat, volejte v dostatečném času, aby bylo místo a čas na otázku a na odpověď a ne těsně před koncem pořadu, protože to už brát nebudu. Tak to je tato další věc. Během toho včerejšího pořadu mně přišlo několik SMSek, které byly urážející, které určitě nebyly z našeho tábora, ty jsem nečetl, protože přečetl jsem akorát jednu od té posluchačky, která tvrdila, že SPD a Okamura jenom kecá za celou tu dobu, co tam jsou, že nic neudělali, co jsou ve vládě, že jim nic neudělalo, že teda nic neudělali, tak on tady široce rozkládal Tomio Okamura, co všechno se jim podařilo, ale neřekl jednu podstatnou věc, tak ji říkám teď. Zatímco za předsednictví nebo premiérování pana Babiše prosadili SPD jako opozice přece jenom nějaké zákony, dobré zákony, přece jenom se jim něco demokraticky prosadilo, podařilo jako opozici prosadit, tak za vlády téhleté totalitní pětikolky neprojde ani jeden návrh, který podává nejenom SPD, ale i ANO. Zkrátka oni mají 108, mají to, co si tak toužebně přáli a válcujou opozici, ta by tam prakticky nemusela být, protože neprosadí vůbec nic. Já když jsem byl celá ta léta v tom zastupitelstvu, tak jenom na jedno volební období jsem byl v koalici, jinak jsem byl vždycky v opozici a přesto, když tam byli dobří lidé, a byli tam dobří lidé v té koalici, i když jsme měli každý jiné názory na určité věci, tak
Pokud člověk podal návrh na nějaké usnesení a bylo to dobrý, tak se to prodiskutovalo a přijalo. V mnoha případech se to přijalo. To, co dělá pětikoalice, to nemá s demokracií naprosto nic společného. Vemte si jenom od roku 90, od prvních svobodných voleb, od fungování České republiky, to řeknu, od roku 92, kdy už máme jenom český parlament, tak se ještě nikdy nestalo, aby ve vedení sněmovny jako místopředseda nebyl člen opozice. Většinou se dělalo ještě další věc, že ty kontrolní výbor, já nevím, jak se to jmenuje ve sněmovně, ale u nás to byl kontrolní výbor, tak tento předsednictví se vzdávalo, dávalo vždycky opozici. Byl to takový nepsaný úzus, dohoda, smlouva, že ta opozice má právo kontrolovat tu koalici. Podívejte se, ani jeden místopředseda sněmovny se SPD, ani jeden předseda důležitého výboru, a aby se vlk nažral a koza zůstala celá, tak dali milostivě Tomio Okamurovi předsednictví petiční komise. To znamená, že ta komise jenom zkoumá a doporučuje nebo nedoporučuje ty petice, které tam dostane. A já teďka se obracím na vás. Jestli pak jste za ty dva roky, nebo víc než dva roky, zaznamenali jeden jediný případ, že by pětikolka a její vláda vzala v potaz jednu jedinou petici a zabývala se jí a o tom problému jednala? Já si to nepamatuju. Ale možná, že se mýlím, proto se obracím na vás, jestli náhodou to nevíte vy. Podívejte se jenom teď, co se děje na Křivoklátsku. Křivoklátsko je nádherná krajina. Je tam chráněná krajinná oblast, to znamená, že se tam nesmí necitlivě zasahovat do přírody, že tam jsou omezené vstupy do určitých lokalit a funguje to po celá léta a funguje to v podstatě bez velkého úřednického aparátu. To znamená, že to rozpočet nestojí žádné peníze. Oni si to ti starostové ohlídají sami, co tam působí na té chráněné krajinné oblasti. Jenomže TOP 09 a STAN prosazují teď silou vůle, nebo silou mocí, politickou mocí, proti vůli všech obcí, které v té oblasti jsou. Tam není, já jsem byl ve styku s jedním starostou a viděl jsem tam ty zápisy. V celé té oblasti, kterou chce teď TOP 09 a STAN prohlásit za národní park, tak tam proto není jedna jediná obec. Minulý týden jsme tam tudy projížděli, protože bylo nádherné počasí, teplo bylo, takže sobota byla, takže jsme tam jeli se podívat na ten nádherný jez Veronce. Mimochodem přesně na toho místa z toho jezu byl natočený film podle knihy Stanislava Rudolfa Údolí krásných žab. Tak přesně na to místo jsme se jeli podívat. A zatímco v létě je tam málo vody v Berounce, takže přes ten jez, přes ten splav takový, přes ten betonový přechod neteče voda. Protože tam je potom do toho mlýna náhon mlýnský a tam se stahuje všechna ta voda. Jenomže teď na jaře, když je hodně vody, tak přes ten splav a dole jsou naházeny kameny, velké kameny jsou tam naházeny schválně, aby drželi pohromadě ten splav, aby to tam bylo zpevněné, tak ta voda tam tak nádherně hučela, zurčila, zpívala. Bylo to něco tak nádherného. My tam jezdíme každý rok se podívat takhle na jaře, protože ta, a, nebo řekneme v předjaří, ta příroda se probouzí a je to tam nádherné, když je sluníčko. Projížděli jsme několika těmi obcemi celém tom, v té oblasti
kde je teďka chráněná krajinná oblast. Ve všech obcích, nejenom na náměstí, pobytech, po domech, teda po plotech, jako ty áčka, takový ty, jak se dávají na chodníky, všude tam ve všech vesnicích bylo nechceme národní park. Pětikolka na ty lidi kašle. Proč? Jakmile se totiž vyhlásí národní park, tak ti úředníci, kteří vzniknou, vznikne tam ohromný úřad ze státního rozpočtu a jsou placeny sakra dobře, tak zasahuje do vnitřního chodu obcí a měst tak, že v podstatě té zastupitelstva, jako ze zákona nejvyšší orgán obce, nemají vůbec žádnou rozhodovací možnost a rozhodovací moc. Oni potom v tom národním parku nesmí rozhodovat o svém vlastním územním plánu. Oni nesmí rozšiřovat své obce. Dokonce se tam nesmí v národním parku, v těch budovách, které tam jsou v té obce začleněné, tak se nesmí ani měnit okna dřevěná za plastová. A takovéhle různé nesmysly. Právě proto, třeba řeknu příklad, o tom jsme se zrovna bavili. Je tam člověk, který teďka honem narychlo, protože se mu bude dávat dcera, tak přistavuje patro na svůj domek. Jsou to zdaněné peníze, je to všechno oficiálně, staví si patro, aby měli ty mladí kde bydlet. Pokud by to byl národní park, tak mi říkal, že ten národní park, to vedení toho národního, ty úředníci, kteří ani nevědí, že se to řídí z Prahy, tak ani nevědí, kde ta vesnice leží, tak ti by rozhodovali o tom, jestli to patro smí anebo nesmí postavit, a ve většině případů nesmí. Takže tady vidíme, jak se na lidi úplně kašle. Další věc. Já jsem se nedávno dočetl, a to je velmi zajímavý, proč máme tak drahý pohonné hmoty. Pánové a dámy, 60%, přesněji řečeno 57% ceny za litr benzínu nebo nafty jde do státního rozpočtu. 57%. Už víte, proč jsou drahé pohonné hmoty? No, protože z toho stát a tahle vláda má peníze. Nedávno se vytahoval pan ministr financí, že vybrali na daních víc než kdykoliv předtím, no bodej by ne, protože oni do těch daní počítají DPH, spotřební daně a všechno. A my to platíme v tom nákupu. Když si jdete koupit housku, tak platíte státu DPH. Když si jdete koupit litr benzínu, tak tom platíte nejenom DPH, ale platíte tam i spotřební daň. Takže proto máme vysoké ceny. Proto máme vysokou inflaci, protože z toho získává stát víc a víc peněz. A kam ty peníze jdou? Teď jsem nedávno čet, myslím, že to říkal dokonce pan prezident jejich, že se našly peníze na výrobu o něch 300 tisíc granátů 155 mm. Jenom opakuji, že jsem se dočetl, že jeden výroba jednoho granátu, že to je unikum, ty granáty, to nejsou jenom takové jako koule, takže stojí 2000 euro. Tak my jich budeme dělat 3000. 300 tisíc tedy. Kolik to bude stát peněz, si umíte spočítat všichni sami. Dal jsem se ještě další věc, která se mě úplně rozesmála. Premiér Fiala se vytahoval, že je pozván do Bílého domu k prezidentu Bidenovi. No, jestliže my cpeme do rozpočtu Spojených států takový veliký peníze, aniž bychom co dostali, no tak co mu to udělá, když ho tam pozve tohohle toho tajterlíka? S těmi letadly, s těmi F-35 je to totiž tak, že my tam musíme zaplatit, všechna ta letadla musíme zaplatit dopředu, a až budou zaplacená někdy v roce 35, tak nám je možná dodají a možná nedodají. Jo. Navíc jsem se zase dočetl, že na rozdíl třeba od F-16, ty F-35 jsou nejvíce poruchová letadla.
Já jsem si přečetl už před časem úsměvou historku, možná, že to, že to znáte, já to přece jenom zopakuju, protože se mi to líbí. Pilot Spojených států, letectva Spojených států, US Air Force, tak letěl na cvičný let, pravidelný let, jak oni dělají, s F-35 a najednou hlásil do toho řídícího centra, že mu přestala to letadlo reagovat na jakékoliv podněty. Že si zkrátka letí podle sebe a že on chce klesat nic, on chce stoupat nic, chce zatočit nic, zkrátka nereaguje. No a tak teda se podívali na mapu a řekli, hele, letíte zrovna nad neobydleným prostorem, no tak aby vyskočil. Tak on teda z toho se vystřelil a vyskočil z toho. No jo, jenomže to letadlo letělo dál a letectvo Spojených států se obrátilo přes média na veřejnost, jestli někdo neviděl někde letět F-35 v tom směru, který uznali, anebo jestli ji někde neviděli spadnout. Tak se ptali lidí. A pak jim nakonec zavolal nějaký farmář, že koukal jak blázen, že mu přistálo na nějaké pastvině, že mu přistálo veliké letadlo a nikdo z něj nevylejzal, tak se šel podívat blíž a on tam nebyl ten kryt a to letadlo bylo prázdný. Ta F-35 si zkrátka jela svůj vlastní program a jestli to bylo schválně nebo jestli to byla nějaká závada, to se tam nepsalo. Ale zkrátka to, ono to proletělo bez toho pilota dalších 100 kilometrů a pak to normálně přistálo na poli. Takhle jsem to četl na našem mainstreamu, prosím. Tyhle ty letadla my máme mít. A další věc, jestli pak jste někdo, kdo se zajímáte o současné dění jako dlouhodobě, zaznamenal problémy s těmi gripeny, které má naše armáda, podstatně lacinějšími, a jako stíhačky nad naším územím podstatně výkonnějšími než F-35. Já si nepamatuji, měli jeden ten Gripen se musel opravovat, to vím, ale jinak to bylo bez poruch. Jsem zvědav, jak tady bude fungovat ty F-35, když jsou počítány mezi nejporuchovější letadla. Takže paní ministryně Černochová se může být v prsička, protože ten nákup bude stát Českou republiku asi 100 miliard, víc jak 100 miliard. A ne, ale co neřekla už dál, to je nákup letadel. Jenomže ty letadla mají potřebu delších drah, než jsou u nás. Musí se vybudovat delší dráhy. Ta letadla mají specifický opravárenský průmysl, musí se vystavět, bude tady americký personál, to je celkem jasný, ale musí se postavit. Všechno to jsou další a další peníze, takže je docela možné, že ona se těch 100 miliard klidně znásobí dvěma. A na co nám ty letadla budou? Na obranu České republiky? Asi těžko. Takže to je jenom účinkování této pětikolky. A teď je další. To už jsme se o tom bavili včera s Okamurou, o tom, jak oni, zase byl to v nějakém komentáři, nějaký ten komentátor to tam psal o tom, že nebudou dostávat majitelé druhých nemovitostí ty dávky. Takže oni vždycky vypouštějí nejdřív takový balónky, než to přijde. Dneska jsem se dočetl, že se tam zase chystá zákon o zákazu vstupu lidí do lesa. A já už jsem si to říkal v loni a předloni, když jsem si přečetl předloni, kolik tisíc tun hub lidí vyberou z lesů, aniž by z toho stát něco měl, kolik tun lesních plodů vyberou, a tam potom byly další argumenty, že lidé v tom lese udělají nevratné škody, třeba při bovorůvkách, že to tam těmi hřebeny totálně zničejí, že to vadí zvířatům, proto ty zvířata se nemůžou pářit a nevyvádějí mladí,
A tak jsem čekal, kdy se najednou objeví balónek, že se začne jednat o tom, že se nebude smět chodit do lesu. Ono to už platí dneska u soukromých lesů. Už jsem o tom tady hovořil, jsem tam s vnukem jel na kole před časem a jeden ten z bohatých si koupil kus lesa. Nadal tam závoru s tím, že tam je zákaz vstupu, že to je soukromý pozemek. Takže teďka nebudeme moc chodit ani, až to přijmou, já jsem přesvědčen, že to přijmou, že nebudeme moc chodit ani na houby. A jak to dopadne? No, budou tam lidi, kteří si budou moci zaplatit u státu, přeneseném slova smyslu u obcí, že to bude převedeno na obce, si budou moci zaplatit poplatek za to, že budou moci chodit houbařit a sbírat ty plody. Kolik ten poplatek bude, nevím. A tito lidé budou jediný, kdo mají, budou mít a budou muset na to mít nějakou legitimaci nebo papír. A tito lidé budou jediný, kteří tam budou tohle samoci chodit. Já jsem dělával, když byly moje dcery, to byl ještě svět naprosto normální. Uvědomte si, že moje dcera první se narodila v 68. roce a druhá v 72. Tak když i ta malá jezdila na kole, tak my jsme jezdívali asi 5 kilometrů dovnitř lesa. Tam byl, jako v ruském filmu to bylo, tam byl palouk, kde rostlo, řídce rostly nádherné břízy, jak malované. Ten palouk byl porostlý tou měkkou travou, prosluněný, protože ty břízy rostly dost dál od sebe. A my jsme tam vždycky jezdili na těch kolech se projet, tam jsme si sedli a já jsem si vždycky říkal, bože, to je nádhera. Takže lidi, kteří si tam takhle jedou odpočinout, klid, ticho, žádný hluk, občas ptáci, ale žádný auta, žádný rachot, klid, nádhera. Tak to nebudeme moci. A já si říkám jenom, co na nás tato vláda ještě chystá. Co ještě oni mají v těch palicích, jak by nám totálně zničili životy. A vždycky mi je hrozně smutno, když si říkám, my jsme si to jako národ zvolili. Oni se tam neustanovili sami. Lidi mi taky píšou, ale to byl podvod od Rycheckýho. Ano, byl to podvod. On popřel sám sebe Rychecký, protože on dělal ten původní volební zákon a teďka řekl, že to nebylo demokratický, takže když by měla každá ta strana koalice mít 5% minimálně, tak popřel sám sebe a udělal to, že to můžou mít tu koalici. Tisíckrát by to pan Rychecký mohl udělat, tisíckrát by mohli ty pětikolka, to znamená ta trojkoalice, Pirátostan dvojkoalice a ODS, KDU a lidovci, teda KDU a Piráti, to tam ještě je, ODS, lidovci a ještě jedna takováhle. Je to teďka vypadlo. Pirátostan. Jo, TOP 09 samozřejmě, TOPka, no, Pekarová. Tak tisíckrát by si mohli dělat ty koalice, kdyby je lidi nevolili. Kdyby jim to lidi nenaházeli. Ale máme tady spoustu, většinou ve velkých městech, Praha je vévodí, tak tam většinou si osobně ty lidi myslí, že jsou lepší lidi, lepšo lidi. A že každý lepšolid nebo lepšo člověk volí ODS nebo TOP 09. Ti mladší Piráty. Tentokrát ty Piráti si to prohráli sami, protože věřili Stanu a Stan to je, to už vůbec, Stan znamená starostové a nezávislí. Vůbec to nejsou starostové a vůbec nejsou nezávislí. To je takový podvod všechno. Tak oni si naběhli, že jim věřili a taky to odnesli. Mám na mysli kroužkování. Kdyby je nikdo nevolil, tak se tam sami nemohli dostat. Kdyby na to neupozorňoval kde kdo, házet hrách na zeď. Jako když házíte na zeď hrách. Další věc. Byly senátní volby. Upozorňovali všichni alternativci na nebezpečí ovládnutí senátem touhletou pětikoalicí. Zase ti slušní lidi nešli k volbám, protože senát odmítají a je to hrozná chyba. Já odmítám Evropskou unii a přesto chodím Evropské unie volit
ale volím poslance, které považuji za slušné a o nich vím, že si tam nenechají od té Evropské unie kálet na hlavu. A že když nic jiného, tak budou hlasovat proti, aby bylo vidět, že někde nějaká mrňavá Česká republika má lidi, kteří se nebojí hlasovat proti všemocné Evropské unii. To byly druhé volby. Třetí volba byla volba prezidenta. Tvrdili jsme, že, aspoň já jsem to tvrdil, abych nemluvil za druhé, jestliže se o Babišovi říká, že byl komunista, že byl estébák, tak já si myslím, že tam byl jenom proto, že chtěl dělat obchod v zahraničí, on dělal někde v Alžíru nebo Maroku nebo někde v té Africe, a pokud by nepodepsal spolupráci, tak by tam nebyl. Nikdy jsem se nedočetl, na koho udával. A věřte tomu, kdyby někoho udával, že takže to tyhle ty zveřejnějí. Já jsem to nečetl, možná, že jsem četl špatné informační kanály. A na druhou stranu byl člověk, který studoval vojenskou vysokou školu v Moskvě, byl to kovaný komunista, byl to člověk, který byl předsedou vojenské základní organizace KSČ a studoval nejprestižnější, nejkovanější komunistickou školu na rozvědčíka, na špiona. Ten jim nevadil. Jeho manželka byla politručka. Kdo byl na vojně, tak ví, že se vojáci nejvíc báli politruků a kontrášů. Takže my máme teďka na hradě rozvědčíka, vyštudovaného, kovaného komunistu a politručku. U Babiše členství KSČM vadilo. No v KSČ tedy. U Pavla nevadí. A navíc Pavel přísahal věrnost Československé socialistické republice a socialistickému táboru. A potom přísahal NATO. Věrnost k NATO. Jak je to možné? Jak to, že mu věřili? Protože ho vytěžili. Oni si ho tam vzali, on sám o sobě prohlásil, že tam dělal nějakého zaznamenavatele, tady u nás z něj dělali jako pomalu vrchního velitele vojsk NATO a přitom on tam dělal nějakého pucfleka, v podstatě on říkal zapisovatele, a já se vůbec nedivím, že ho k ničemu jemu nepustili. Oni tam potřebovali v tom vedení takovýhleho šaška, který moc toho v hlavě nemá, aby mohli říct, že se na tom podílejí i malé státy z Evropy, na tom vedení NATO. Ale hlavně, on jako rozvědčík, vyštudovaný v Sovětském svazu, byl studnice informací o tom, jakým způsobem tam probíhá výběr, studium a všechny ty podrobnosti. A to on věděl. A tak se jim moc zhodil. A ty lidé, kterým vadil komunista Babiš, tak zvolili extra komunistu Pavla. A tak teď před těmi volbami, už jsem o tom hovořil včera, do Evropského parlamentu, mám neskutečně velkou hrůzu z toho, že to budou už čtvrté volby v pořadí, kdy voliči pětikolky Pavla převálcují ty, kteří mají ještě vlastní selský rozum. A jenom proto, že většina těch lidí neuznává Evropskou unii, nelíbí se jim, tak nepůjdu volit, mámo, já tam nepůjdu, já ji nechci, tak tam nepůjdu, ať si tam chodí, kdo chce. To je ta zásadní chyba. A já se obávám, že to budou čtvrté volby a budou to volby, které budou posledním, protože jsem přesvědčen, na rozdíl od Tomia Okamury, že ty následující volby už by nemuseli vůbec být. Pětikolka paní Pekarová si tím je naprosto jistá, dokonce to práskla v televizi. Oni, a včera to říkal i Tomio, že oni počítají s tím, že když dají to občanství do čtvrtého kolena těm utečencům některým, takže dostanou až 1,5 milionu hlasů. Ty hlasy budou pravděpodobně zmanipulované, já jsem o tom přesvědčen. No a 1,5 milionu rozhodne ve volbách, takže nám už nepomůže ani svěcená voda a svatý Antoníček. To je jedna věc. A druhá věc. Když jsem tady hovořil před drahným časem o tom,
co okamžitě vyhlásila Černochová společně s tím ministrem nezdravotnictví Urválkem, tu cvičnou, tréninkovou mobilizaci, ale ustanovení lékařských odvodních komisí, a to proběhlo, ty lékařské odvodní komise se opravdu sešly všude po krajích, tak jsem říkal, no bude následovat, že budou mít koho odvádět. Ne, to byl jenom trénink, já nevím, tam psali ty sluníčkáři a takový tíhleti zapálení pro vládní komsomolci, kteří mi připomínají 50. léta a ty zapálené komsomolce tehdy. No, není tomu tak. Najednou se tady objevilo, že bude takzvaný administrativní odvody, že budou. A zase, že to nic neznamená, že si to jenom zkoušejí, aby to eventuálně mohli udělat a takovýhle věci. Pak byla schůzka u Macrona a já to znova musím říct, já jsem očekával, protože jsem měl takové, nebo měli jsme všichni, kdo jsme o to zajímáme, signály z Kongresu Spojených států, ani ne ze Senátu, ale z Kongresu, že tam už začínají někteří rozumní kongresmeni volat po jednání na Ukrajině o mírové smlouvě nějakým způsobem, aby se nezabíjeli lidi. Nakonec to podpořil i papež František, i když podle Štefana Harabína to udělal jenom proto, dokud má ještě Ukrajina nějaké území, protože on předpokládá, pan Harabín, že ti Rusové, když řekli, že musí denacifikovat a demilitarizovat území Ukrajiny, no tak ho musí udělat celou. A že papež František to dělá teď, navrhoval tu bílou vlajku pro Ukrajinu, dokud by ten Banderistán měl ještě nějaký území, kde by mohl fungovat a působit jako beranidlo na Ruskou federaci. I to je možné. No a najednou od Macrona potom a díky panu premiéru Ficovi, protože kdyby ten nebylo jeho, tak o tom tady nepadne ani slovo. Tak se jednalo o tom, že tam bude nutno vyslat vojáky NATO přímo na Ukrajinu. Pak jsem se dočetl někde, že Zelenský říkal, že je potřeba 300 tisíc vojáků NATO, aby porazil Rusy. On má 500 000 vojáků potenciálních po celé Evropě, nejsi schopen je tam dotáhnout. No se těm klukům nedivím. Já kdybych byl na jejich místě, tak to udělám taky, že někam uteču, než se nechat zabít pro nějaké americké korporace. Ale má 500 000 vojáků roztrkaných po Evropě a on bude požadovat 300 tisíc vojáků z NATO. A ti naši, včetně premiéra Fialy a náčelníka generálního štábu Řehky, o tom hovoří jako o jasné věci. A navíc jsem se dočetl potom od pana Řehky, že čas nazral k tomu, že bude muset nastat totální reorganizace české armády. Když jsem si přečetl to mezi řádky, tak jak jsem byl zvyklý za minulého režimu, tak jsem říkal, aha, takže ono se zase začíná uvažovat o vojenské základní prezenční službě. To, co se slavnostně zrušilo, aby jsme neměli armádu na obranu, teď se bude zavádět a samozřejmě si půjčíme u amerických bank, jak jinak, nebo u Mezinárodní banky evropské, což je to též, abychom mohli stavět znova za drahé peníze kasárna, kterých jsme se za pár halířů zbavili. Aby ti vojáci vůbec mohli kde být. Všechno, co jsem říkal, nebo co jsme tady na Svobodném rádiu říkali a za co jsme byli plísněni, že tady lžeme a že tady si vymýšlíme, že to tak není, tak se naplňuje. Přesně se to naplňuje. A já se bojím toho, protože se to týká mých vnuků. Vnuček už ne, protože vnučky mají děti, takže těch by se branný zákon netýkal, ale vnuků, aby mi je náhodou neodvedli a neposlali je do toho mlínku na maso na Ukraji. Vždycky všechno, co jsme tady říkali, nebo konkrétně, abych byl osobní, já, co jsem říkal, tak se naplnilo. Naplnilo. Jsem zvědav, kdy se začne hovořit o tom, že se udělá
ročníky, dva, tři ročníky zkušebně mobilizace, nebo ne mobilizace, odvody, aby se šli nechat odvést a zjistit. A budou to okecávat tím, že oni nechtějí ty vojáky odvést, aby šli někam cvičit na válku. Ne, oni budou říkat, to jenom kvůli tomu, abychom zjistili jejich zdravotní a fyzický stav. Zase se to okecá. A nakonec tam ty kluci půjdou do těch výcvikových táborů. A že nemají kasárna, jsou to přece tvrdý chlapi, budou stát i spát i v zimě ve stanech. Dneska už existují stany, které se dají vytápět. Takže z toho mám další strach. A navíc, teď nedávno, dneska jsem si přečetl, že Vladimír Putin jasně řekl, že Rusko nemá důvod použít v konfliktu, on říká v té speciální operaci na Ukrajině, a tomu říkám válka, takže v té válce nemá Ruská federace potřebu užít jaderných zbraní. Nemá potřebu. Ale nevylučuje použití jaderných zbraní, pokud se do té speciální operace, jak já říkám, války na Ukrajině, zamontuje řadové jednotky NATO. A on to v podstatě profláknu Olaf Scholz. On totiž řekl, že na rozdíl od Kanaďanů, Angličanů a dalších, kteří tam posílali sofistikované zbraňové systémy, kterou neumějí ukrajinský vojáci ovládat, takže to tam posílají i s obsluhama, takže Německo tam nebude posílat žádné obsluhy, žádných kanónů, žádných raketometů, že tam nebude posílat vojáky, nebude. A teď si vemte, že naše raketové zbraně jsme poslali na Ukrajinu a já nevím, jestli s tím Ukrajinci umějí zacházet, nebo jestli tam máme obsluhu taky naše vojáky, ale vím o tom, protože si stěžovali ministerstvo zahraničí Ruské federace, oficiálně si stěžovalo na České republice, že Česká republika na rozdíl od Spojených států tam ty rakety, ty zbraně poslala bez jakékoliv doprovodné omezující smlouvy. Američani tam posílali ty rakety středního doletu s tím, že nesmí být použity na střelbu na ruské území. Jenom ve válce, ale ne na civilní cíle na ruské území. A ono se z těch našich raketometů střílelo na civilní cíle. A u nás ani, Rusko si teda oficiálně stěžovalo, u nás ani slovo. Já jsem nikde nečetl vyjádření vlády, vyjádření ministryně války nebo generál, ředitele nebo velitele, náčelníka generálního štábu řekli. Nikde jsem nečetl vyhlášení, prohlášení o tom, proč jsme taky nepodmínili tím, že to nesmí být cíl na civilní cíle. Jinak řečeno, za české peníze českých poplatníků česká vláda poskytla Ukrajině zbraně, kterými jsou zabíjeni civilisté. Nebýt těchto zbraní, spousta civilních obětí by byla živá. Česká republika je tudíž vrah. Ti, kdo rozhodli o poslání těch raketometů, a ono to má nějaký název, na Ukrajinu, tak v podstatě zapříčinili mnohačetné zranění a úmrtí civilního obyvatelstva. A na to je Mezinárodní soud. Na to existují ženevské dohody. Tato vláda porušuje všechno. Takže vážení posluchači, teď, když se nám blíží, myslím, že 7. 8. června, ty evropské volby, máte, každý z vás má spoustu známých. Já jsem si někde přečetl nějaký statistiku, že v průměru má každý člověk na světě 50 známých. Někdo víc, někdo méně, ale v průměru 50 známých. Je to asi tak. A když by se to řeklo, tato rada, že je potřeba jít k evropským volbám, kdyby se to řeklo o něm 50 známým a kdyby se z těch 50 známých jenom
10 rozhodlo, že půjde k volbám, tak by ta účast byla potom ne 20 nebo 18%, ale 30%. A už by to vypadalo jinak. Prosím vás, jedná se o nás, o naše děti, vnuky, v mém případě pravnuky, nebo pravnoučata. Takže, já mám pravnučku a pravnuka. Takže říkejte to. Nebo tím, že budeme lhostejní, tak zase budeme podporovat, aby na nás tady lítali nějaký rachejtle. Taky jsem dostal mail, proč, prosím vás, na ty evropské volby, tam ty naši poslanci vůbec nic neudělají. Ale to je zásadní omyl. Ano, po odchodu Angličanů a přechodu určitého části poslanců do jiné frakce z ID, tak ID ztratila blokační menšinu. Po těchto volbách do Evropského parlamentu se všeobecně mezi politology předpokládá, že ty vlastenecké strany významně posílí a ta blokační menšina bude bohatě dosažena neboli ještě překročena. Co to znamená? Evropská unie vládne fašisticky dvěma způsoby, tak jako to dělali za druhé světové války a vůbec od 33. roku v Německu, než přijali norimberské zákony, které byly šitý na míru nacistům. Za prvé přijímá zákony, které jsou nadřazeny evropským členským státům, teda parlamentům, a tyto zákony musí schválit Evropský parlament. Evropský parlament nemá zákonodárnou moc, to znamená, on nemá právo navrhovat ani zákony nové nebo jiné, nemá právo navrhovat ani pozměňovací návrhy těch zákonů, které tam Evropská komise pošle do toho europarlamentu. Evropský parlament má pouze právo to odhlasovat a odsouhlasit. Ale jestliže tam v ta frakce ID, a říkal tady Tomio včera, a říkal to mezi Jirka Kobza před časem, že po těch evropských volbách se budou možná ty frakce měnit, ale ta vlastenecká frakce, takže by mohla v podstatě tyto zákony blokovat. To je jediná možnost obrany. Blokovat. No a ta Evropská komise, která mimochodem není nikým volená, protože my jsme nikdo z nás nedal ani jeden jediný hlas paní Jourové. Paní Jourová byla nominovaná na eurokomisařku hnutím ANO. Evropská komise, ta stávna, ta předešlá, ji akceptovala, protože to musí akceptovat. No a pak tam přijde a buď jí jmenuje Evropská komise, nebo nevymenuje komisařkou. A protože paní Jourová tam už byla v předešlém volebním období, no tak ji jmenovali. Ale nikdo z nás, ani nikdo jiný z Evropy, paní Jourové nedal jeden jediný hlas. Když byl předsedou Evropské komise, nebo ten Juncker ožrala, nikdy ho nikdo nevolil. Nebo si pamatujete, že by Německo volilo předsedkyni Evropské komise paní Ursulu von der Leyen? Nikdy se Evropská komise nevolila. Těchto 27 komisařů, přičemž 5 hlavních je rozhodujících, tak těchto 5 hlavních eurokomisařů řídí 500 milionů lidí bez ohledu na jejich přání a tužby. To je, prosím, takzvaná demokratická Evropská unie. A ta dělá ještě to, co jsem nedořekl. Na jedné straně tam blokační menšina může zablokovat ty hnusné zákony, které na nás tady, například ten Green Deal, ale pak ona dělá i to, že vydá směrnici. Ta směrnice nepodléhá schválení Evropského parlamentu a je stejně platná pro všechny členské zemi. A jsme zase u té v uvozovkách demokratičnosti jako hrom, kdy v podstatě a těch 5 nejdůležitějších si to rozhodne a těch 22 zvedačů z té Evropské komise, protože je tam 27 jako je z členských států, tak to jsou jenom zvedači, ty mají šílený peníze, tak ty nebudou se protivit, aby je náhodou potom nevyhodili, protože si se jej jmenujou sami sebe, že jo.
Takže v podstatě 5 lidí řídí 500 milionů lidí. A nějaký slova o demokracii, další věc, všude na všech parlamentech. Já jsem se dneska koukal schválně na anglický a islandský, protože Island, to možná nevíme. Island je kolébkou parlamentní demokracie, protože na Islandu byl první parlament v té podobě, jaký ho známe tady u nás a v současné době, tak už byl v roce 996. Okolo roku 1000 začal fungovat první klasický parlament na Islandu. A všude, tak jsem se koukal na anglické nebo anglosaské právo a na ty islandské, všude tam se počítají pouze při hlasování pouze hlasy poslanců, kteří hlasují pro, a musí to být většina z přítomných. To znamená, že jestliže většina z přítomných se zdrží hlasování, pro je, a teď si vymyslím, 20 poslanců, proti jsou 3 poslanci a zbytek se zdrží, tak podle evropských sakra demokratických norem to hlasování platí. Neuvěřitelné. A právě proto jsou důležité ty volby, aby ta aspoň něčem, ta frakce vlasteneckých stran z Evropy, aspoň v něčem, aby zabránila přijímání těch nesmyslných protilidových zákonů. Takže vážení posluchači, to je přesně to, oč teďka jde. Proto jsou tyhle ty volby důležité, protože se nejedná jen o nějakou Evropu a o nějaký peníze a já nevím, co ještě. Jedná se o nás taky, o nás, o lidi. A hlavně, uvědomte si, že kdyby se stal zázrak, já tomu nevěřím, já nevěřím na zázraky, ale kdyby se stal zázrak a opravdu, a já do toho opozičního počítám i ANO a SPD by získalo nadpoloviční většinu z těch poslanců do Evropského parlamentu, tak jsem přesvědčen, že by to s tou pětikolkou pořádně zamávalo. Podívejte se jenom na toho bazeďáka Rakušana. Ten, když měl v tom průšvih s tím šifrovacím telefonem, který dal dětem na hraní, sakra, je to bohatý člověk, když dá já nevím, víc jak 100 000 korun dětem na hraní. Samozřejmě lže, jak když Rudý právo tisklo. Tak ten ztrácel podporu, tak si začal dělat vlastní PR reklamu a tvářit se jako já ne, to já s touhletou vládou nepeču, já si jedu po svým. Je to největší zrůda, která tady u nás byla na pozici ministra vnitra. Nikdy se nedělali takové nesmyslné, nezákonné represe proti odpůrcům, jako se dějí teď. Za Sobotkovy vlády a ministra Hamáčka, tak se na opozici taky zaměřovali, ale nezavírali je. A teď se podívejte na to, jakým způsobem funguje ministerstvo spravedlnosti, tím pádem policie, a jakým způsobem funguje ministerstvo vnitra, včetně policie, a jakým způsobem funguje ministerstvo spravedlnosti a její soudy. Určitě se pamatujete, jak ten Iránec, nebo co to bylo, ten migrant, který ho v Německu pustili z basy, a tak on přijel k nám a hned znásilnil tu 15-letou holku a ještě jí udělal zranění nějaké a okratý. Tak si představte, že ten nakonec dostal 2 roky na tvrdo. Zranění, oloupení, znásilnění. Pan Tušil, který jenom verbálně napadal členy tyhle vlády, dostal 5,5 roku na tvrdo. Takhle to totiž bylo od roku 33 v Německu. Tam vrah dostal 5 let a politický odpůrce do životí, anebo rovnou dostal koncentrák, když se začali to a nepřežil to. Takovým způsobem funguje naše justice. Takže jediná možnost, jak se zbavit téhle vlády. Vyvolávat hlasování o nedůvěře, to je jenom akt. Jenom akt odporu, ale nemá to vůbec žádný smysl.
Oni mají 108, ona to paní Pekarová říká, my máme 108, my si můžeme dělat, co chceme. A taky dělají. Takže to opravdu nemá, vůbec nemá smysl. Tam se jenom ukáže, jak který z těch opozičních poslanců je charakter a který je zrádce. Já osobně, kdyby se vyvolalo hlasování o nedůvěře této vládě a byl jsem předsedou nějaké té opoziční strany, tedy SPD nebo ANO, a někdo z těch poslanců by nehlasoval pro odvolání té vlády, ale třeba by se zdržel nebo dokonce byl proti, tak bych se moc a moc rozmýšlel, jestli ho dám vůbec na kandidátku. Kdo jednou zradí, vždycky zradí. Takže, ale jiný smysl to nemá. Jediná možnost je, že se rozhádají sami mezi sebou. Oni už hodně se rozčulujou piráti. No, oni ztrácejí nervy piráti, protože jsou tam jenom 4 a ještě tam mají výroky, nad kterými zůstává rozum stát, tak ti už, těm už se to moc nelíbí, jenomže už jejich členstvo jim doporučilo tehdy, že by, aby vystoupili z té vládní koalice, ale to, těch, to vedení Pirátů neudělá, ty 4, co tam jsou, protože 3 z nich mají koryta a další poslanci, kteří se tam nedostali díky tomu kroužkování stanu, tak mají koryta u státní správy. Jo, ani jeden z těch bývalých poslanců za Piráty se neživí postním způsobem, ale přiživuje se na státním rozpočtu. Takže oni to neudělají, ty Piráti. Za prvé vědí, že z nich jenom 4, tak místo 108 by měli 104. Zase by se nic nedělo. Ale přišli by ty jejich kolegové o ty kšefty, o ty lukrativní místa. No a pan Bartoš by samozřejmě přišel o funkci ministra, i když jako ministr tam je neviditelný. Teď jsem si dneska přečetl, že on tam vyhlásil jako program, urgentní program, nějakou digitalizaci státní správy. Digitalizace se zadrhla, podobně jako když nebyl hajzl papír. Takže on by přišel samozřejmě o tyhle ten flek a to se mu nechce. Takže tady rozkol nehrozí, ale kdyby dostali na frak v těch eurovolbách a hlavně v krajských volbách, kde se živí spousta úředníků krajských správy z těchto těch pětikolkových stran a najednou by byli bez práce, tak by se mohlo něco dít. Ale to je potřeba, aby v těch volbách skutečně ta pětikolka dostala na zadek. Tak vážení posluchači, teď si dám 4 hodinky přestávku a potom se budu těšit na vaše dotazy nebo připomínky a budeme si zkrátka povídat o tom, co vás zajímá. Zatím koukám, že tady je jenom jedna SMSka, takže doufám, že jich přijde víc. No a zaš ve 9:15 opět naslyšenou. Tak je po přestávce. A jak vidím, tak tady nejsou vůbec žádné dotazy, ale mám tady jeden problém, protože jsem se dozvěděl, že poslanci strany Republika, europoslanci strany Republika, tvrdili na slovenském svobodném vysílači, že nemusí být europoslanec žádný frakci a může být jako nezazažený, a záleží prý na tom, jak hlasuje. Například jsou, prosím vás, já nejsem europoslanec, ale mluvil o tom Tomio, který se baví s Ivanem Davidem, mluvil o tom i Ivan David, mluvil o tom Petr Mach. Je naprosto jasné, že ti poslanci z té Republika jsou nezařazení. A jakmile jsou nezařazení, tak nemají žádnou moc. Nemají žádnou moc, protože tam se hlasuje po frakcích. Takže jestliže jsem kandidát a vím, že nebudu zařazený, no tak nebudu říkat, nevolte mě, já tam stejně nic neudělám. Já věřím tomu, co říkal Ivan David. A Ivan David tady jasně říkal, že pokud
poslanec není v žádné frakci, tak tam jakoby nebyl. Až tady bude, Ivan David tady ještě samozřejmě před volbama bude, tak se ho na to můžeme zeptat ještě jednou. Tak, má telefon, dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapale, tady posluchač Šírka. Já jsem včera poslouchal, nebo to byl předvčírem, ten váš rozhovor s panem Okamurou. Včera. Nebo včera to bylo vlastně. Jo. No a on tam povídal, že prostě ta vláda, když by se sestavovalo, že by bylo nejlepší, kdyby prostě to nešlo bez SPD, jo. Mm-hmm. Ano, to by bylo nejlepší. No ale jako, ono tomu Babišovi jde úplně o něco jiného, jemu to je úplně jedno. On podle mě připadá prostě, že on by byl nejradší, aby měl menšinovou vládu a prosazoval si ty věci, ty, který nebude chtít SPD, tak si prosadí s těma stranama ty pěti koalice. Tak to není. Babiš vede, ty informace, které tady dává Tomio, a nejenom Tomio, ale i další poslanci, jsou z kuloáru. Jo, to znamená, že to jsou věci, které se ven nedostávají. Proto jsme tak důležitý. Babiš tajně jedná už rok s ODS a nejradši by šel do koalice s ODS, ale bez Fialy. Navíc tato pětikolka si 108 odhlasovala novelu, nebo odhlasuje novelu lustračního zákona. To znamená, že ač bývalý komunista je prezidentem, tak Babiš jako obviněný, že on žádný soud ho ještě neodsoudil, jako vědomýho udavače STB, tak by nemohl být premiérem. Takže o to se tam teďka hraje, že by byl premiérem někdo z, ano, pravděpodobně Havlíček, ale bez Fialy v ODS. A teďka, proč říkáme, že by bylo nejlepší, kdyby bez SPD se nedala sestavit vláda? Je to prostá matematika. Abyste měl 101, tak musíte mít 101 poslanců. Kdyby mělo SPD víc hlasů než ODS, nebo Piráti a ty ostatní, kdyby se vám mělo 25 poslanců, tak nemůže Babiš bez SPD sestavit vládu, protože by neměli jednat ze 101. On určitě z někera nepůjde. To by byla ideální věc a samozřejmě, že nemůžeme počítat s tím, že kdyby byl Babiš u moci, ano, teda já si myslím, že premiérem by byl Havlíček, ale to je jenom můj osobní názor, tak ten by byl samozřejmě řízený ze zadu Babišem. Tak, že by se tady trošku něco změnilo. Přestali bychom být tak proukrajinští a začali bychom být víc pročeští a já vám řeknu proč. Babiš má ohromný propad zisků svých potravinářských firem. Lidi nemají peníze a přestali nakupovat tolik. A Babišovi jde hlavně o prachy. Tak proto by musel, jako to dělal, když byl premiérem, proto by musel udělat opatření, aby lidem vrátil víc peněz, aby byla větší kupní síla. Proto by to bylo pro českého občana lepší a pro biznismena není dobrá válka. Takže oni by neprosazovali tolik tu válku na Ukrajině, jako to dělá tato Fialová vláda. Takhle to je. No, ale on přece taky z KSČM nebyl ve vládě a oni jako jim tu důvěru dali. Potom si prosazovali ty věci napříč tím politickým spektrem, jak se jim to hodilo. Tam přece byla, jestli to víte, tam byla podepsaná smlouva o tiché podpoře KSČM. To znamená, že KSČM nebylo součástí vlády, no, ale byla tam smlouva o tiché podpoře a spoustu členů... Podporu bude chtít od SPD třeba? No to se asi nedočká. To se nedočká. Já vám řeknu, proč ta podpora KSČM tam byla tichá. Víte, kolik členů KSČM, kteří byli poslanci,
se díky té tiché, anebo i nebyli poslanci za dřívější, se té tiché podpoře dostalo na správní rady, dozorčí rady, k prachům od státu. Proto to podepisovali. A tady u toho já znám spoustu poslanců, pro mě by bylo velký zklamání, ale to mi to neudělal, já ho znám strašně dlouho a hodně, ten by to nikdy neudělal, aby kvůli nějakým prachům někomu jinému, aby udělal tenhle podraz, tomu věřte. Jo, tomu věřte, ale že si Babiš už dlouho namlouvá ODS, to je taky známá věc a taky jsme se s tím netajili a tady se o tom hovořilo. No, on by byl nejradši, kdyby měl jednobarevnou vládu. Já to na něm sleduju, protože on furt vyzývá ty lidi, aby mu dali co největší podporu, aby se nemusel na někoho ohlížet. Ano, ano, to je sen každého předsedy strany, aby měl 51%. No a ono se mu to daří, no, ono mu to stoupá. Stoupá, já vám řeknu proč, protože za něj bylo skutečně líp. Jo, to jako oproti současné době určitě, no. No, ale nevěřte tomu, že by to byl Lidomír, není Lidomír. Ne, to jako já si nedělám o něm nějaký marný iluze, to. Ale já vím, že on, jaký on je, to. A ta menšinová vláda, byla vláda ČSSD, to byla ta známá oposmlouva a ta ODSK, té jako v opozici, ale tolerovala menšinovou vládu Miloše Zemana, tak Miloši Zemanovi ODSK nepovolila spoustu věcí, které chtěl udělat. Spoustu věcí mu nepovolila. Tenkrát ten minister, já nevím, jak on se jmenoval, minister obchodu a průmyslu, za to ČSSD, teď mi vypadl jméno, jak on se jmenoval, tak ten si stěžoval, že spoustu věcí mu neprojde právě kvůli oposmlouvě. Jo, takže ono zase, i kdyby měl menšinovou vládu, tak by to taky neměl velice jednoduchý, jako to neměl jednoduchý Zeman. No já si myslím, že s tou ODS-kou to má překonat. No právě, jestliže ODS-ka dostane, ODS-ka a Babiš dohromady víc jak 101 hlasů, tak to si pište, že tady bude vláda ODS a ano. To jsem o tom přesvědčený. Já si myslím, že ta ODS-ka by zklamal spoustu voličů, Babiš, kdyby šel s ODS-kou. Jemu je to jedno v podstatě. Vemte si, kolik mu je let. Jo, takže kdyby za 4 roky mu bude dost let, jo, on může hrát vabank, může hrát, já nevím, já se s ním jako neznám, Babišem. Jo, já jsem ho sem chtěl do rádia, on nereagoval, takže to zkusím ještě jednou, ale já ho neznám. Jo, takže No to by bylo docela zajímavé, kdybyste ho tam dostal. No, já jsem ho chtěl, ale znáte to, spousta lidí sem nechce. Pan Drulák mi dvakrát odmítnul, že jo? No a to se teda divím, že pan Drulák, když on... Ano. Víte, mně se stalo, že jsme nebyli pozvaní v loni do Příčov. Každý rok jsme dostávali oficiální pozvánku do Příčov, protože jsme z toho dělali přímý přenosy. V loni jsme oficiální pozvánku nedostali. Tak jsme tam nejeli. A tím pádem byl jeden náš posluchač, tam tu paní, co tomu patří, ty Příčovy, tak se jí ptal, proč nepozvali Svobodné rádio. A ona se vymlouvala všelijak, a když na ní tvrdě útočil, proč jsme nedostali oficiální pozvánku, tak víte, co řekla? No, přece sem nebudu zvát odsouzenýho člověka, tedy mě. To je blbý, no, teda tohleto. A tohleto je i možná ta příčina. Pro někoho, jo? No tak když on měl taky uplejtačky takový nějaký... No ale nebyl odsouzený. No nebyl, no dobře, ale tak jako, nevím, no to je divný, jo. Já jsem mu volal dvakrát mi řekl, on neřekl, jak vám nechci. Ježíš, já nemám čas a já tohleto a vůbec nemám čas a to, no, takže to bylo jasný. Jasný, jo. No, takže... A ono takových lidí bylo víc, nebudu ani jmenovat. Takže nemyslete si... Takový máte hostů dost, že jo? No teďka usiluju o klimatologa. To by bylo velmi zajímavý.
a mám napojení ještě na jednoho slovenského profesora, s kterým bych chtěl udělat pořad o Chazarech. To by bylo zajímavé. No to jo. No, mám teda předběžný souhlas, takže budu volat a rád bych ho tady měl. No. A kdy tam bude pan Štefec? Pan Štefec, já ho chci pozvat, pana Štefce, na příšičky, já se vám to hned řeknu. Příští týden v pondělí tady bude Radim Valenčík a jeho analýzy. V úterý, kdy tady býval pan Štefec, tady budu mít Štyrku na kandidáce SPD do Evropské unie skvělého doktora Milana Urbana. Jo, to je zastupitel za SPD na magistrátu pražském, je výborný. Takže se pana Štefce budu snažit na středu nebo na čtvrtek. Na středu jenom, protože ve čtvrtek tady budou pravděpodobně biskupové. Jo. Ty, protože potom už žena pojede do lázní, takže to je její hosté, že jo? Takže jestli pan Štefec bude ve středu mít možno čas, tak bych ho tady měl rád. Budu mu zítra volat. Já jsem se byl tady podívat na ty kandidáty do toho Evropského parlamentu Mladý Boleslavy. No. Na ty tři. No, ale oni to tam udělali v takovém malém sále, že si myslím, že kdyby bylo to tam bylo ve většině, kdyby tam bylo daleko víc lidí. Já nevím. To byl takový prostě malinký sálec. Já tam nebyl. Já tam nebyl. Tak jo, hele, díky moc za zavolání, aby se dostal na další. Díky. Tak, já si vemu, jestli tady jsou nějaké esto, už tady jsou. Dobrý večer, přesvědčuji známé o volbách. Dávám vám a Doubravovi za pravdu. Bohužel školství, zdravotnictví, zemědělství klesá. Klesá úroveň občasná posluchačka Eva ze severních Čech. Hezký večer. Máte pravdu, paní Evo. Opravdu tragický je to ve všech oborech. Ve všech oborech je to tragický. Tato vláda nás dostává zpátky o 10 let a možná, že ještě navíc. Jo, takže já se k tomu ještě vrátím, ale teďka mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Jurek Skalák, víte se, já jsem dneska čel na Facebooku, že naše vláda se chystá po tajmu s Vatikánem domluvat nějaký větší zásahy do vlády, aby byl i Vatikán a nějaký úpravy nějakých těch církevních věcí, jo, aby se i vyučovalo na školách víc, jo, aby měli i možnost vyučovat ve školách. Jo. To je dlouhodobá snaha Vatikánu, ano. A no, oni chtějí vrátit zase katechismus do školství. No, a by měli prostě už by to bylo neměný, jo, kdyby se takhle, a docela dost by měli vliv v té vládě. No tak, ono se tvrdí, že ten vliv Vatikánu je ve všech vládách velký, protože Vatikán je nejbohatší stát na světě. Jasně. Jo, ty mají prý tolik peněz, že by se nám o tom ani nesnilo, ale nic není neměného. To znamená, že kdyby tato vláda skončila, kdyby přišla jiná vláda, tak jsem přesvědčený o tom, že by se dělali reorganizace. Podívejte se na Slovensku, jak se do toho pustil Fico. Jo, taky vemte si jenom neziskovky. Dneska jsem čet, jak na tom Slovensku žvou ty neziskovky nevládní, teda politické neziskovky, jak blázní, protože jim odstřili peníze. Jo? Tady by, kdyby se vyměnila vláda, tak byste změnili i tyhle ty kraviny, které oni tady dělají, ale stejně je to paradox. Oni chtějí, v podstatě zkoušejí zase zavíst katechismus na jedné straně a na druhou stranu podporují na základních školách unisex záchody, to znamená společné záchody. Propagují tam LBGT, Q a já nevím, co ještě. Jo, a to jde proti sobě, tohleto. To je úplně...
I když papež František LGBT podporuje taky, protože říká, že to tak Bůh chce, no i všem ostatní, třeba byzantský patriarchát, ten to tvrdě odmítá. Jo? To jsou pravověrní křesťané, ty to tvrdě odmítají. Takže asi uvidíme. Uvidíme. Je to ještě jsem, že vás skáču do řeči, promiňte. Ještě, že jsem slyšel i v Německu, že si tam stěžovala nějaká, byla tam na brigádě, na nějaký školce, a že tam prostě ty sexuální praktiky na děti na školkách. Ano, ano, to byla německá spisovatelka, napsala o tom, my jsme o tom hovořili už před časem se Zinkem Chytrou, jmenovali jsme ji, tak ona pro školky dělá takzvané mazlící koutky, kde se ty děti mají slíknout do naha a hrát si s přirozením toho druhého dítěte, jo. Kluk s holkou, holka s toho. A to napsala Němka nějaká. A některé školky v Německu to opravdu provozují, ale zase další na protest rodičů to od toho odstoupili. Takže takovéhle šílenství se děje všude teďka po světě. No, ten svět se snad zbláznil. Tady vidíte ta církev takhle a tady zase tohle prosazujou. No. Jo, anebo i ty svatby těch mladých jeho dětí vlastně. Mm-hmm. Jo. No prostě to je šílený. Je to šílený. A ještě jsem vám chtěl, pane Kapal, se zeptat, mně to tak připadá, jo, že vlastně hlavně tyhle těch změn, co se tady, když tady byl na návštěvě z té CIA, ten nějaký ten člen tam, nebo se ta vládný určitě nějaký, ten dát, takže byl u našeho ministra a potom, že se vlastně zanegoval ten Fico, potom problémy všechno se spíš zhoršilo, od té doby bych tak aspoň já to tak pozoruju. No, prosím vás, to je přece naprosto jasný. Naši vládu řídí americká ambasáda. No. A americká ambasáda má zájem škodit Rusku, protože to je, víte, ono to je hrozně složitý, ale hrozně nebezpečný. Rusko a Spojený státa sebou vedou boj na život a na smrt. Na té Ukrajině, bohužel, umírají Ukrajinci, kteří jsou v tom nevině. Ani jeden z obou států si nesmí dovolit prohrát, protože by to znamenalo rozvrat. Když by vyhráli Rusové, tak to bude rozvrat Spojených států a naopak, kdyby vyhráli Američani, tedy přes Ukrajinu, tak by se rozpadla Ruská federace. Jo, a o tu Ruskou federaci a o ty jejich přírodní zdroje mají Anglosasové zájem už 250 let. No. Tam se vlastně válčilo, že jo? No je. No. Jo, takže vemte si už před první světovou válkou, jak si anglické firmy kupovaly ropné vrty v Baku. Ano. Jo, takže tam to je rozhodně nebezpečný, no a hold naše vláda poslouchá americkou ambasádu a navíc ještě musí poslouchat Brusel, takže to mají dost těžký, hoši. No to jo. A ještě je průšvih právě to, že vlastně i ta naše hlava státu vlastně k tomu všemu nakloněná vrchní velitel vojska, že jo? A vlastně... Ale on tam byl dosazen. No, jede podle jejich. Víte, ona původně byla hlavní favoritkou paní Nerudová. Já vím. A toho Petra Pavla dali na druhou kolej a taky proti němu vyjeli ty ve médiích, ty materiály o tom, že podepsal, že byl předsedou KSČ a všechny tyhle ty věci, jenomže pak se ta Nerudová totálně v těch debatách odkopala, odkecala, protože mluvila úplně nesmysly, zjistil se, že to je hloupá ženská, tak ti globalizátoři okamžitě přehodili výhýbky, odepsali Nerudovou a dělali všechno pro to, aby byl zvolen Pavel, no a podvedlo se jim to, no. Stejně jako se jim to posledně podvedlo s Čaputovou. No, já si právě myslím, že teď to směrujou, tak jak řekla Pekarová, že prostě to dost, jo, proto dělají všechno možný, chtěli by ty volby korespondenční a všechno jistě. To kolika generací a já z toho mám strach, já jsem já taky boj, jak jste říkal, že se bojíte těch lidí, nebo jak, jo, že já se taky bojím. Já si myslím, že za jednou jsou takový utahaný, nikomu nevěřej moc, nechtěj se do ničeho, a jsou taky zaháknutý za dřív, když šel do stávky, tak měl práci, věděl, že jo, nic se ne to, ale
tady oni všichni mají úvěry, protože normálně nemůžou, že jo, nabitý na dům. A bojej se. Já ano, jedu, ano, to, ano, to, ano, ano. Jo, no, ale jinak je to teda šílený, protože když vidíte, kam jde zdravotnictví, jo, zubaři nejsou mladý, mámy, jo, samoživitelky, oni mají zuby pryč, oni chodí jak, no je to šílený, no. Víte, a, víte, který a, stát má nejhorší zuby na světě? No. Spojený státy. No, no, na svých Spojených státech jenom 2% lidí mají peníze na to, aby si dali do pořádku zuby. No. Jo, to jsou ty prachatý a dalších asi 15% to flikuje, jak se dá, ale hodně, když se tam podíváte, tak ne na ty, na ty propagační, to tam si vyberou, jo, ale když se tam podíváte na občas na ty záběry, třeba teďka dávají z toho Kingstonu, z toho Philadelphia, z toho, tak tam ty lidi, to je strašný, oni na ty zubaře nemají a tohle to čeká u nás, přesně tak. A nemocnice si je přehazují, jak, jak to, že jo? Ano, dneska jsem četl, že paní, která potřebovala totální endoprotézu kloubu kyčelního, šílený bolesti, takže jí, dneska jsem to četl, takže jí doktor řekl, že se na ní dostane řada až za 3 roky a to je jí asi 80 let, jo. Jo, no vidíte to, no, to je dobrý. A co, co ten kyčel, to je bolest, já to vím sám. No. Já mám taky teda artrózu v kyčli, ale vím, co to je, čtvrtý stupeň. No, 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 to je na výměnu pomalu. No, každá chvilka dobrá, jo, když by to bylo. Ano, ano, ano. Ještě mě dojímá to, když oni v rádiu na naše média slavný se chlubí, jak už si naše mladá generace zvyká, že bude mít jen nájemní byty. No, protože to je teda dělají všechno pro to, aby nám ty baráky sebrali. No, jasný. No. Jak to říkal pan z toho odborníku, jo, Štěpán. Že to tak bude. Štěpán, no, ten jako, jo, ten, to tak to je to pravda. Je. Donutěj tou energiem a tím mlátím. A teďka přijímají zase další zákony o těch štítkách, o těch energetických, ty, že si, no, ty, jak, no, ty, jak můžou zateplit barák, který je do 150 let starý a žijou tam, žijou tam důchodci, když na to nemají, tak jim to seberou. Uvidíte, seberou, že to, no, no jistě, seberou. Oni, on to říkal Stanjura, že Češi brečí, že jsou na tom nejhůř Evropy, co se týče příjmů, jo, ale že máme nejvíc nemovitostí v celé Evropské unii na, v soukromém vlastnictví. A že to není normální. No, teď to jasně řekli, budeme vám to brát. No, já jsem slyšel, že to bylo tak po revoluci, jak to byl nějaký náš, teda, který emigroval do Spojených států a přijel jsem zase za příbuznýma a říká, co tady blbnete? Teď vy jste vlastně nejbohatší, když jste milionáři, vy máte každý barák svůj. No, ano, ano. No. A co blbnete? Ale je to pravda, tak jako opravdu jsme, máme to, co jsme si na to vybudovali, že ho postavili. Ano. Tak oni tam mají fakt jen ty nájemní byty. No jistě. Už vás nebudu zdržovat, ať taky můžou mluvit. Jasně, druhý. Mějte se. Mějte se moc hezky a paní Sodě, hodně zdraví. Kávám vše. Naschle, díky. Tak já se vrátím k tomu, že školství, zdravotnictví, zemědělství, nejenom průmysl, teďka se nosným průmyslem je automobilový průmysl v České republice, bohužel. A přitom to je nejvíce, průmysl nejvíce ohrožení sociálními zvraty a výkyvy. Takže jsem se dočetl, že Škoda Mladá Boleslav teďka ruší nějaké směny. To znamená, snižuje výrobu, protože ty auta nikdo, to, tolik lidí nekupuje, ale aby snížili cenu, to nesníží, jsou strašně drahý. Jo, takže asi takhle. Já teď těmu SMSku, opak mám další telefon, tak hezký večer, se super komentáře k událostem, které za podpory pětikolky zkreslují v našich sdělovacích rádích a televizích, Nám vyučují za jediné pravdivé. Jo, dnes ten fialový hnus lidé hnali skandováním proti němu v Jablonci nad Nisou. Ne, nemáme se dobře a jedna paní to tam dobře přirovnala k exkrementům. Jo, a v úterý v poslanecké sněmovně se nasmějeme, jak budou chtít odvolat Andreje. Je fakt s podivem, co vše prošlo,
těm pět z pětikolky a za jakou, za takovou SMS by ho chtěli zlikvidovat. Víte, já nevím, kdo to napsal, ale můžu vám říct jednu věc, jak může pětikolka odvolávat někoho cizího, který tam je na základě voleb. Andrej Babiš je jediný předseda strany v celém parlamentu, který nemá jedinou parlamentní funkci. Nemá ani jedinou parlamentní funkci. Sněmovna a ta 108 může odvolat třeba Tomia Okamuru, který je předsedou parlamentní petiční komise, může odvolat třeba Radka Kotena, který je členem bezpečnostního výboru, může odvolat Radovana Vícha, který je členem brané komise, ale Babiš nemá žádnou funkci. Jediný předseda strany nemá žádnou funkci. Z čeho by ho chtěli odvolávat? Vždyť on ani není předseda poslaneckého klubu, to je Šilarová. Vždyť oni na něj vůbec nic nemůžou. Tak, telefon teďka. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia a já chci poděkovat za pondělní pořad pana Hrabina, protože on to tam krásně vysvětlil, že vlastně my v tom nejsme sami, protože naše vláda nedodržuje ústavu, ale to se děje ve všech členských zemích Evropské unie. A je to opravdu velký jakoby průšvih, protože oni nedodržují mezinárodní právo. A mezinárodní právo z OSN, tam to pan Harabin vysvětloval báječně, tak je vlastně dneska dáno, že nad ústavu naší, proto si z ní veškerý státy vytírají z uvozovkách zadek. Jo? Jenomže, Pepo, oni, ta OSN, tak to je naprosto bezbranný, bezzubá organizace. Dneska určitě. A já jsem přesvědčený o tom, že je už naprosto přežitá a zbytečná. Když si z ní dělají všichni jenom srandu. Podívejte se, mají tam charta, bezpečnostní charta, kde se tvrdí, že agrese do určitého státu jiným státem může být provozována pouze se souhlasem Rady bezpečnosti OSN a na potlačení fašismu, nacismu a tak dále. Ano, a podívejte se, v kolika státech rozpoutali Spojené státy, Angličani, Francouzi, rozpoutali války. NATO vůbec nemá právo podle svých smluvních podmínek Cestě útočit. Nemá to právo. Obrana, to je obrana, to vzniklo na obrané fázi. Takže vidíte, že si z toho dělají srandu. Víte, po první světové válce na popud prezidenta Wilsona vznikla Společnost národů. A ta Společnost národů zpočátku měla váhu, ty národy, které tam byly, taky respektovali, ale postupně, jak se tam vyvíjel snahy rozpoutat tu druhou válku, tak ta Společnost národů v podstatě ztrácela svůj význam, až nakonec sice nezanikla, ta zanikla až válkou, ale byla úplně na nic. A přesně v té situaci, jako byla Společnost národů, je teďka OSN. Je to naprosto zbytečná, nikdo si z toho vůbec nic nedělá. Dokonce... No ale to je i s ústavou, to je právě no, tou ústavou veškerých členských zemích v EU, je to samý se děje. Ale to je jako ve všech státech, ve všech státech. Ano, ve všech, přesně, říkám ve všech, ano, ve všech. Ale my jsme best, my jsme jako, jak mají rádi dneska ty americký výrazy, takže my jsme best, jo, best of všechno, jo, my jsme best of. Největší inflace, nejdražší elektřina, nejmenší platy, ano. My jsme ve všem nejlepší. Prostě, ano, jo. Ano, protože přesně plněj rozkazy. Do puntíku. Víte, tady už o tom mluvíme dlouho. Tady je dlouhodobá snaha zlikvidovat Slovany. Proto se rozpoutala válka. To se momentálně děje, ano. Proto rozpoutali válku mezi Ukrajinou a Ruskem. Jo, teda válku mezi Spojenými státy NATO, Evropskou unii a Ruskem prostřednictvím Ukrajiny, aby se vybíjeli Slovani. Slovani. Jo, a teďka oni se snaží, ty Slovany,
A nejenom nás, to se a snaží... A co říkáte, pane Kapale, co říkáte na to, že vlastně zanikla V4 a místo Česka vzniklo Rakousko a Srbsko? No, to jsou bilaterální smlouvy. Tady jsou zase snahy, další snahy o jakoby obnovu Rakouska a Uherska. Jo, protože Rakousko-Uhersko bylo nejvyšší, největší stát před první světovou válkou v Evropě. Rozumím. A teďka, když se spojují, a ta Rakousko-Uhersko zasahovala až do Chorvatska, do Srbska, jo, to platilo všechno k ním. Rozumím, říkám, rozumím. Jo, takže oni teďka tohleto chtějí obnovit a V4, ta skončila právě díky Čaputové, která tam házela vidle, a díky našemu Fialovi, ale hlavně oni se od ní odvrátili i Poláci, když si premiérem stal Donald Tusk, což je taky zrádce národa, jo? Já jsem se divil Polákům, že si toho Tuska zvolili. No to je ten podvod a to se děje všude, že jo? A čím víc lidí půjde volit, tak tím větší podvod bude. Ne. Čím míň lidí půjde, tím snažší bude dělat podvod. Když bude hodně lidí volit a bude volit hodně lidí někoho, tak tam ten podvod bude hůř proveditelný. Jo, ale máte, když bude málo lidí volit, tak bude stačit pár hlasů a zvrátí se to. Víš, pár hlasů zmanipulovaných. No, ale jde o to, že, těch zmanipulovaných je mnohem víc než nás. O to jde. Ano, je jich moc. Tak jo, Pepo. Je jich prostě moc. Mějte se moc hezky. Hele, přeju dobrou noc posluchačům Svobodného rádia a hlavně držme se, nezdejme se svého národa a buďme hrdí, že jsme Češi. Ano, dobrou noc. Tak, já jdu na další SMS-ku. Zdravím do Svobodného rádia. Chci se zeptat, plánujete někdy v dohledné době pozvat do rádia ekonoma pana Ševčíka? Děkuji za odpověď a přeji hezký zbytek večera, Stanislav. Já jsem s panem Ševčíkem hovořil a popravdě řečeno bylo to ještě před tím jeho soudem a on mi řekl, že teďka před tím soudem nechce, ale má, díky za připomenutí. Já jsem na to zapomněl, já mu budu muset zavolat a budu ho se muset pozvat, jestli bude chtít teda. Ale posledně jsem mu volal a to bylo před tím soudním jednáním a on jako říkal, že by to nebylo vhodné. Tak uvidíme teďka, jestli změnil názor. Zkusím to, zkusím mu zavolat. Tak dobrý večer, včera na netu 20 000 vojáků a 3,5 tisíce bojových vozidel NATO se přemístilo na Ukrajinu. Bohatí Američané Zuckerberg, Bazoš prodávají akcie, stavějí bunkry na Havaji. Bude válka? Asi se něco chystá. No nic, pěkný bytek večera, Marian K. Severní Morava. Víte, když si to vemu, oni se nepřemístili prej na Ukrajinu, to by Rusko řvalo, oni se přemístili do Pobaltí. Proto taky tehdy řekla ruská strana, že nevylučuje právě kvůli přítomnosti vojsk NATO údery na Pobaltí. Jo, takže, ale jinak, pane Mariane, když si vezměte situaci, historicky situaci před první světovou válkou i před druhou světovou válkou, tak je to naprosto stejné, jako je to dneska, jenom dneska se to víc zabaluje díky technologiím sdělovacích prostředků, tak se to zabaluje do takového, řekl bych, správňáckého hávu. Jo? Tam se napsalo, tady chtějí válčit, jo? Dneska se tomu říká administrativní odvody. Budou se divit, až najednou jim přijdou papíry a půjdou k odvodu. Jo? Já se té války bojím strašně moc. Opakuju to, a bojím se jí hrozně moc, protože to všechno k tomu spěje. A navíc, včera mě, nebo převčírem, nebo kdy to bylo, vystrašili, protože měl Putin nějaký rozhovor a projev a takový a tam řekl, že zatím není potřeba na ukrajinském bojišti použít atomové zbraně. Ale v případě napadení vojsky NATO nevylučují údery jadernými zbraněmi a řekl, že jaderné zbraně i vojska obsluhy těch jaderných zbraní jsou v plné bojové pohotovosti.
A protože Česká republika je v druhá nejvíc nepřátelská země po Spojených státech, tak ten ty údery, který by přišli, tak kam by šli? Na ty největší nepřátelé. Z toho já mám strach. Tak jdeme dál. Pane Kapale, jaký máte názor na to, že se vlády skládají z neozlenezených koalicí a tím vznikají zbytečné machinace a neschopné vlády v koalici se 3% stranami? Myslím si, že stejně přijde doba, kdy se to bude muset měnit. Tohle není funkční. Pepa z Ostravy. Tam se blbě, to ví každý. Spíš mě zajímá, jestli si myslíte, že se ten Rychetského podvod zruší. Pepa. Pepo, tohle ten podvod byl podvod Rychetského sám na sobě, protože tu první volební zákon vypracoval taky Rychetský společně s tím, Ježišmarja, s tím druhým. A taky to starý pán už. A teďka v rámci toho, že musel poslouchat tuhle tu nařízenou pětikolku, protože to byla dosazená vláda Spojenými státy v podstatě a Bruselem, tak popřel sám sebe. Ale znova opakuji, tohle to bylo administrativní opatření, že v podstatě zrušil onu 5% hranici pro každou koaliční stranu a stanovil tam jednu 5% hranici třeba pro 10 stran koaličních. Jo? To byl ten podvod na rozdíl od toho prvního. Ale, znova to musím říct, kdyby ty voliči tu pětikolku nevolili, kdyby nepropadlo 1 000 000 hlasů a dostali by to vlastenecké strany a třeba i to ANO, tak by tahle pětikolka nikdy nevládla. My si neustále musíme opakovat, ne Rychetskýho podvod, ten dal jenom podnět k vládě této hrůzné pětikolky. Ale voliči, i když samozřejmě tam byla manipulace, protože já jsem přesvědčený, že volby vyhrálo ANO, a na poslední chvíli, když si to tak pamatuju, tak najednou je o pár desetin procenta přeskočila to ODS s tou Topkou a KDU. A tak tam byl podvod tutově. Nicméně, kdyby ta pětikolka dostala mnohem méně hlasů, tak by nikdy se k vládě nedostala. Ne Rychetský, ten dal podnět. Ale lidi, voliči si to udělali. Voliči České republiky. Těm můžeme, kteří je volili, těm můžeme říct, vy jste toho příčinou, co nám tady vládne. Tak. Dobrý večer, zdravím. Vatikán vlastní u nás spoustu nemovitostí, polí a domů. A s tím LGBT je to tak, že by se věřící neměli nechat svést hříchu, viz Bible. Homosexualita je zátěž, ale dá se s tím vyžít a je to stále s neřešitelné pomocí sebeovládání, zatímco operace znamená navždy postižení. Pevná vůla vede k posílení charakteru. Děkuji Svobodnému rádiu a všem, mějte se hezky, píše Emma. Paní Emma, podle smlouvy římskokatolickou církví, tak veškerý majetek, který z římskokatolické církve získají po celém území světa, tak mají pouze jakoby v držení, ale vlastnictví, faktické vlastnictví je Vatikán. To znamená, že ty církevní restituce, které my jsme tedy dělali díky Kalouskovi a jeho podvodu a díky i poslanci, který potom byl zavřený a já nevím, co se tady dělo za svinstva, tak ty restituce těch nemovitostí jsme de facto vrátili církvím, ale nejvíc římskokatolické, ale ta je jenom držitelem nebo pronajímatelem, vlastníkem je Vatikán, takže proto Vatikán u nás vlastní všechny kostely, všechny fary římskokatolické, všechny lesy, všechny pole a louky, všechen majetek nemovitý. A nejsem si jistý, zda nevlastní i konta, protože oni s tím platíme šílené peníze, ale nemovitosti, všechno vlastní Vatikán, takže my jsme to vlastně dali Vatikánu. Jména církev, ta to jenom využívá. Tak a co se týče, víte, já mám známé homosexuály a jsou to dobrý kamarádi, ale to jsou lidi, kteří
jako třeba každý heterosexuál si svůj sexuální život nechává doma, tak oni taky. A ta hysterie, která se s tou homosexualitou teďka děje, tak a další pohlavy a já nevím, co ještě, tak to je jenom cílený rozvrat tradičních rodin. Protože homosexualita tady byla vždycky. Já si pamatuju, když jsem chodil na základní školu, tak tam u nás na tom malém městě, tam spolu bydleli dva chlapíci a já jsem se, jak mi bylo já nevím, 8, jsem se maminky ptal a táta mi to potom vysvětloval, že to je taková úchylka, že nežije chlap se ženskou, ale chlapi s chlapama, ale ty lidi se chovali naprosto normálně, neexistuje, aby se vodili za rudičku nebo já nevím, nic takového, naprosto normálně všichni o tom věděli a nikomu to nevadilo. Ale ta hysterie, která se teďka kvůli tomuhle tomu všemu rozvinula, ta má jeden jediný cíl, zničit základ každého státu a společnosti a to je rodina. Proto vzniklo lidstvo, proto vznikly muži a proto vznikly ženy, proto vznikly přírodě u zvířat samce a samice, aby se rozmnožovali a zachovávali rod. Jsou vždycky výjimky, které se tam do toho nezařazují. Například u ptáků se objevují homosexuální ptáci jako samci, ale to hejno těch ptáků je úkolové, protože vidí, že to je anomálie. Jo, takže já proti tomu těm homosexuálům nemám vůbec nic, ale mám proti tomu, jak se to prosazuje. A co se týče těch operací, tak to už je zločin proti lidskosti. A navíc, když si rodiče nesmějí působit na dítě od 13 let, když by si chtěl nechat změnit pohlaví, tak ty rodiče, který by mu to zakazovali a to tak, že by byli trestáni na západě. No to už je zrůdnost. Nic jiného, než za dvě věci. Zničit základ veškerých států, to je rodina. A za druhé, maximálně snížit všemi možnými způsoby populaci na zemi. To je jejich cíl. Tak, vážení paní Emo, díky za dotaz, mějte se moc hezké, dobrou noc. Já se s vámi, vážení přátelé, musím rozloučit, protože už máme po 9. hodině, takže náš pořad skončil a já jenom udělám si takovou, řekl bych, přípravu na zítřek. Bude tady Ashot Grigorian, což je diplomat Armén, a tam v té Arménii se dějí šílené věci. Tam je znova genocida Arménů. Tam už je asi 250 tisíc lidí, kteří byli vyhnáni z domova a jsou zabíjeni. Takže o té situace tam v té Arménii, v Azerbajdžánu a tam v tom okolí, tak si budu povídat s panem Ashotem Grigorianem zítra od 19. hodiny. Takže ode mne je to dneska všechno. Já vám přeji krásný večer a příjemný další poslech. Tak a teď si dáme něco příjemného na závěr a dáme si Karla Černocha Popelky. Dobrou noc.